in the shack. Intermezzo 2. Kriste, pane Tomy, když se mi tu doznáváte k přestřelce v kostele. A to ještě nejsme u nejhoršího. Víte, že bych vás klidně mohl sebrat a strčit do lochu, kde prožijete i důchod? Možná. Pokud vám to soud uvěří. A nedozvíte se, jak to bylo s modelem. Omlouvám se za zdržení, pánové, zrovna mi začala šichta. Co si dáte? Dvakrát obědové menu. A další kafe. Nebo víte co? Přineste nám celou konvici. Tak fajn, došli jsme už docela daleko. A co se rozpoutalo po tom kostele? To je právě zvláštní. Vlastně se nestalo vůbec nic. Vždycky jsem měl za to, že Salieri někoho uplatil, protože se to neobjevilo ani v novinách. Jenže jsme museli na pár měsíců zmizet. Policajti nám chodili do baru, jen aby nám ukázali, že jsme pod dohledem. A Frank zjistil, že Morello pomáhá Gilotimu se znovu zvolením, jen aby mohl jít po Donovi. Získali jsme nějaký Morellovy účetní knihy. Ve 33. se mu vedlo skvěle. Ten Schmidt věděl, že krvácíme dřív než my. Drželi jsme se při zdi a on nám zatím postupně přebíral kšefty. Nejdřív nenápadně. Tu a tam zmizelo pár autáků. Nejlepší člověk si dal na kuráž a sjel z mostu. Jeden z pravidelných zákazníků zavřel krám a zmizel na venkov. A to vám nic nedošlo? Mně ne. Baulí možná něco tušil. Ale i s policajtama za zadkem a čím dál drzejším Morellem jsme pořád vydělávali slušný prachy. A když chtěl být Don hlavně nenápadnej, tak jsme krom chlastu a nějaký zábavy neměli co dělat. A kdykoliv jsem zašel do Salieriho baru, byla tam Sára. Takže to byl dobrý rok. Dokud Frank... Coletti, Donův konsiliéry? Jo, přesně ten. Postavil mě do latě. Vlastně nás všechny. Ve městě se o vás začalo moc mluvit. Jo, včera jsme se trochu porvali, ale o nic nešlo. Hospodské rvačky mě nezajímají. Jak to vypadá, když přijdeš do klubu a všem kupuješ pití? Vždyť ty prachy musíme nějak utratit. Tak je prosázej na dráze. Nebo vyveď holku za kulturou, nebo je investuj. To se mám stát nějakým žralokem z Wall Streetu? Nebuď drzý, Tome. Snažím se ti vysvětlit, jak se věci mají a jak se nenechat semlít. Měl jsi někdy psa? Jasně. Malýho podvraťáka. Když mi bylo 9, předtím, než jsem přišel ze Sicílie, měl jsem nádhernou fenu sicilského chrta. Měla úžasnou srst. Rychlejší fenu bys nenašel. Tak jsem potkal Dona. Začali jsme spolu dělat závody. A sázeli jsme na ní drobáky a patrony. Nenašel se pes, který by jí předběhl. Nikdy neprohrávala. Až jednoho dne ano. Přišli jsme jen o kapesní nůž, ale Dona jsem nikdy neviděl tak vytočeného. Dostihlo jí stáří? Ne, zabřezla. Začala hárat, utekla ze dvora a vystřídal se na ní každý pes ve městě. Jsi jako ona, Tome. Kdykoliv máváš penězi v baru, jsi jako ta hárající čuba a všichni okolo s tebou chtějí vymrdat. A jakmile vymrdají, jsi nám k ničemu. Rozumíme si. Vyjádřil ses jasně. Výborně. Musíš myslet na svou kariéru. Hele, Pauli už je sice na vrcholu, ale na řízení nemá vůbec žádný buňky. Sam je loajální, ale nemá žádnou vizi. Ale ty, Tome, ty bys mohl tohle město jednou řídit. To mě těší, Franku. A co se stalo s tou Fenkou? Do ní chtěl utopit. Zlomil se mu nos. Tady si vystoupím. Frank umí být tvrdák, co? Zlomil nos. Pozdravuj ode mě Sáru.
A všichni už to ví. Tenkrát měl všechno na starosti Frank. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. Tommy! Frank říkal, že na něj máš počkat vzadu v garáži. Asi pro tebe má kšeft. Díky, Luigi. Sára vaří, tak ti něco přinese. Tom dešti? To je tak hodná holka. Uvidíme se zítra, Luigi. Víš, mám radost, že vidím Sáru zase se usmívat. To já taky, Luigi, to já taky. Dámy a pánové, já vím, už je to hrozně dlouhá doba, od září jsem se tady s tím nepohnul. Každopádně vítám vás u 6. pokračování Mafia Definitive Edition. Pěkný, tady se dělají burgery. Sice na burger teďka absolutně nemám chuť, já na burger nemám chuť asi nikdy, protože mě prostě burgery moc nejedou, ale to není podstatné. Podstatné je, že jo, to je vlastně jiná klávesa. To je opravdu podstatné. A chystali jsme se na to vlítnout, když se najednou zablesklo. A na zlomek vteřiny jsem na předzahrádce viděl jeho hlavu. Jen tam tak ležela, civěla, odseknutá u krku. Pěkný hoši. Ten jo, věřit tomu nemusíš, každopádně my jdeme tady za Frankem. Co pro nás máš, Franky? Díky, že jsi počkal. Museli jsme s Donem projít čísla za poslední měsíc. Jasně, tak o co jde? Chci, abys Samovi a Pauli mu pomohl s dnešní dodávkou zboží. Dobrý zboží? Přímo z Kanady. Kde mě potřebuješ? Sam čeká na naše přátelé na farmě severně od města. Pauli dohlídne na přesun nákladňáku se zbožím, ale chci, abys jel s ním. Další oči se budou hodit, aby šlo všechno hladce. Tak fajn. U Ralfa si vem auto a vyzvedni Pauliho ve skladišti. Kdyby nastaly potíže, má sebou bouchačky. Jasně, Franku, bez problému. Dobrá. Hlavně to doveste v jednom kuse, Tome. Don už si jednu bednu rezervoval. A my to dovezeme v jednom kuse, teda pokud my dovedeme v jednom kuse. Já jsem tak rád zpátky. Co pro nás máš, Ralfiku? Kára je tvoje, jestli chceš, Tome. Nocuješ, Ralfe? Já spím, když spí Frank. Hele. Ten nás teď dře. Morel nám přebírá kšefty všude kolem, Ralfe. Kšeft s kořalkou je naše doména. Musíme se udržet na špici. No jo, já jen opravuju káry, Tome. Vyměnil jsem zase značky. Opatrnosti není nikdy dost. Čau, ráno. Jasně. Ach jo, chudák, jmenuje se ráno. Ach jo. No nic, nastoupíme a jedeme dál tady šubrtem. Já jsem chtěl něco říct, ale už nevím, co to bylo. Ovládání už si nepamatuju, počkat, co se musím podívat. Nastavení ovládání. Vybrat se, nevím, k čemu jsou, citlivost ovládače, tady žádný ovládač nemám teďka. Jak se dělá? Nepamatuju, jak se dělá ten omezovač. To asi jedno. Asi ho mám nastavený a na zbytek přijdu cestou zase. Ach jo. Božňuju tady tyhle noční mise. Jedeme do přírody, jedna z těch oblíbenějších misí vůbec z původní mafie. Já fakt nevím, čím se dává omezovat. Mně se teďka hodilo. OK. Nevím, jestli je to dost nahlas, nebo jestli já nejsem moc nahlas oproti tomu. To si můžu pak když tak vyzkoušet. Já myslím, že to je v pohodě. Když nebudu kecat do cutscen, tak asi to bude v pohodě. A nejsem naštěstí flygun, takže nebudu kecat do cutscen, hlavně do těch... Nebudu chodit do cutscen.
Jo, ok, přestanu dělat blbý narážky, i když, no, zas tak blbá nebyla. A byť vlastně docela přesná. A fakt nevím, čím se dává omezovač. A policajti. A ještě, že si mě nevšímají. Já tady nic jako nedělám, nic nezákonného. Wow, to jsem objel pěkně. Dojedeme do skladiště, vyzvedneme Pauluse. A nevím, jako on si poslední dobou hrál, nebo poslední dobou, on si pár let zpátky hrál na naše v kuchaře Lidlu, ale nějak se mu to nepovedlo, nějak neprorazil, takže se vrátil zpátky na dráhu zločinu. Tak aspoň máme parťáka, víte co. Jako kuchař by se pravděpodobně stejně neuživil. Vzhledem k tomu, jak ho znám, tak pravděpodobně neuvaří ani... No, nebudu tady na něj hnusnej. Je to přece jenom náš parťák a ještě ho budeme potřebovat, teda možná. Kdo zná příběh jak původní mafie, tak mafie Definitive Edition, tak teď se opravdu směje, protože ví, že Pauli je důležitá postava, velmi důležitá pro jednu část příběhu, tedy téměř pro její konec. Jinak vyšel rozhovor s Vávrou mezi tím, co jsem, no vyšel, už dávno teda, ale říkal, jak by vypadala jeho mafie 3 a tak dále. On teďka, jako Dan Vávra, se hodně angažuje nejenom na YouTube, ale prostě všeobecně je teďka vidět, slyšet. Hodně mu pomohlo teda Kingdom Come, který, ano, mám v plánu se na něj někdy podívat, jakože hrát jsem ho hrál. Sice se mi nikdy pořádně nedařilo v něm, ale je docela dobře možné, že bychom ho někdy mohli projít. Možná až třeba zase udělám upgrade. Možná, uvidíme. A zatím jsem dojel v pohodě. Poběž, Tome! Hele, kurva, dávej pozor! Zrovna jsem uschnul. Promiň. Znáš to tam? Jo. Na té farmě už jsme párkrát něco přemírali. Neboj, kromě kravinců a kořálky tam nic není. Tentokrát to bude snadný jak facka. Kluci naloží autáky a hned se zase vrátíme. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kaňout. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Ale no tak. Dělám si srandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona už si tě srovná. To na mě čeká doma gauč. Ale zajímalo by mě, co by nám mohla říct o Fotříkovi. Luigi býval ve svý době chladnokrevnej zabiják. O tom nevím. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Sadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než my. Ví toho dost na to, aby se mě na nic neptala. To je dobře. Nechce, aby ze sebe dělal vola. Bože... Už za tohle bys si měl vzít. Do hajzlu. Tady měl čekat sám, ale není tu. Něco tu smrdí. Se z toho hned neposer, Tome. Nejspíš se schoval před deštěm. Nebo někde chlastá kořelku. To by ho probralo. Kde nikdo. Tak fajn. Jdeme ho najít. Jestli je ten hajzl jenom někde nalitej a já si zprasím novej oblek, tak ho vážně zabiju. Tady, pro jistotu, kdyby měl Frank pravdu. Já skočím pro kluky a vyzbrojím je. Ty zatím zjistí, co se děje. Za chvíli jsme tady.
Kéž by se jen sám nalýval. Ale upřímně, musím říct, že tahle ta noční mise, tahle dneska tady někdo čekal. Tenhle ten výlet do přírody je rozhodně lepší než v původní mafii. Jednak proto, že to je prostě atmosféričtější. Platíme chlapa, aby to tady držel, a on už ani nepředstírá, že se tu hospodaří. To je smutný. Ale co se dá dělat? No ale já jsem chtěl něco říct a už zase nevím, co to je, protože mi do toho Tommy pořád žvaní. Kdyby aspoň měl Tommy Gun. Co za člověka zastřelí psa? No, to by mě zajímalo. To se mi nelíbí. Okej. Okay. My víme, ve kterém státě je Lost Heaven v Illinois. Okej. Okay. Zastřelený pes to není nic moc. Je to tu opuštěný. Jo, až moc. Tamhle někdo svítí. A bude do sám. Do jaký prdele si se schoval? No, do tý největší, do tý tvojí to mi přece. Čau, kámo. Pane bože. Odhoď ten kvér. Ty první. Na tohle nemáme čas. Promiň, kámo. Holc to bude tím horším způsobem. Tak fajn. Honem sem! Mám ho v koutě! Já ti dám, mám ho v koutě. Kolik jich tu je? Já se do tebe trefím, i když mě... I tak. No já, kde? No tak, cípni, já nevidím toho, jo tady je. To je, jo, já už si zvykám, už vidím minimapu. Kde je? Jeden běží tady. Sakra, došli mi náboje. To jsem nečekal. Oh, nice. Pojď. Zvedni hlavu. A tamhle seš. Jasně, tak nikdo jiný tu nezbyl, kámo. Musím mít po tobě, když tu nikdo jiný není. A pojďem. OK, prohlídneme to. Hej, to jsem já. Pauli, kde seš tak dlouho? Hledal jsem sama, ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kanaďani. Sadím se, že ostatní rejou držkou v zemi taky. A do prdele. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali. Neřekli ani slovo. Určitě si je cáluje Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jedinej kšeft. Zapomeň na to, Tome. Musíme najít sama a vypadnout odsud. Já bych si s dovolením vzal radši nějaké zbraně, nějaké náboje. Můžu? O, jsou tohle jsou sakra ostrý hoši. Nejspíš cajti z pohraniční stráže. To háje. Vyzbrojený jsou slušně. Většina cajtů z Lost Heaven je proti ním prd. Co ten? Měl něco zajímavého? Ne. Nic zajímavého. Ale to je něco. Pharmacops. Zajímavé. Jsou věci, které sice jako my k ničemu reálně nejsou, ale zajímavý vědět. Tak vezmeme si revolver, tady abych, počkat, nemají lepší, nejlepší zbraň. Že by měli třeba 1911, to by byl cool.
Nic, budu muset nechat tady ten kapesní. To je debilní. Pojď. Paulusi, pojď. Jdem najít Samuela. Samuela L. Jacksona. Ah, yes. Už je mi to jasný. Jdeme do studely. No, mrtvoli. Tome, tohle musíš vidět. Pane bože. Myslíš, že ty jsme našli? Vidíš tam sama? Ne. Tak aspoň něco. Bastardi. Jo, jo, bastardi, přesně tak. Bastardi bez štěstí. Prohlídněte všechny baráky. OK, zóna vypadá, že je tady. Clone drone in the danger zone je tady. Viděli jste tu kořálku, co mají na korbě? Oči otevřený? Ne, mrtvoli. Teď se mi právě střelil. Tam se berou. A, ah, dobrý, náboje do pumpovačky. To se... Ah. Nice. A, ah, what do we have here? Jasně, ze spolehlivého zdroje. Pohraničníci dělají pro Morella špinavou práci. A za těmihle dveřmi se schovává sám. No, kežby. Kudy má se leze ven? Výbušný barel. Tak, co pro mě máš? Tamhle nahoře v té stodole něco je, Tome. Něco je? Nechci. Prosím. Nemůžu. Mami. Mami! Máma ti nepomůže. Ale táta možná. A náboje? A vlastně jsem náboje ani nepotřebuji, ale... Veřejný prodej téhle farmy, jasný. To je sám. Slyšíte to? Tome, sám to koupil! Já myslel, že na kupování jsi tu expert, ty? Ty vole, sám to koupil, ale na kupování je tu expert přece ty, Paulí. Zapalte mu tu jeho prdel! Můj bože! Koukni na to! Oh shit. Oh shit. Já vím, že jsem to teďka nekomentoval, ale mě se trošku sekla myš. A měl jsem tak nějak málo času. Hezká animace smrti, jo, musím říct. Moc hezká. Takovou si prostě člověk přeje. Prosím hlavu, yes. No netrefím? Já mám vážně tak mizernou mušku za tu dobu. Není možný toto. Tak, aspoň si to užijete víckrát. A to je přesně to, proč se na mě koukáte. Na mě se nekoukáte, abyste viděli kvalitní gameplay, že jo? Na mě se koukáte, abyste viděli, jak se mi nedaří. Co jim vlíst takhle do boku? Nejhorší je, že nejsem zvyklý na ten jas, takže toho moc zase nevidím. Tyhle, kolik zasahů tou Broxnou přežije. Dobrý. Ej, tohle funguje. Poslední? Tyhle, komu to říkáš? Tý zemi? Díky bohu, musíme k němu. Jo, musíme k němu, ale nejdřív tady pošlapu spoustu mrtvol.
Protože potřebuji náboje, že jo? A náboje se nejprve prostě získávají tak, že šlapete po mrtvolách, to ví přece každej. To Migana nemůžu vzít? No, můžu, ale nevím k ničemu. Vy tady zůstaňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Jasný, šéfe. Jo, jasně, Dereku. Hej, Pauli. Same, co ti to ty kurvy provedli? Koupil jsem to. Bože můj, to je krve. Tak od teď asi nakupuje ne. Sám. Myslím, že ne. Jasně. Dobrý, dobrý, jen vydrž. Doběhnu pro auťák a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Same, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. Ej vole, zatracený šopaholik. Do prdele. To bude dobré, Same. Přežili jsme horší věci. Jo, to rozhodně. No, a ještě přežijem horší věci. Pokud se všichni berou. Viděl jsem je, Tome! Už jsem tě dostal. Dobrý, oh shit. Náboje. Lékárnička, molotovy. Dělej, Pauli, kde k čertu vězíš? Musím nalít. Tak. Chytej! Díky bohu, že jste mě našli. Tak jo, další várka. Já tady jako nemám moc co říkat, protože my prostě střílíme a zabijíme, ale já vím, že to je sice jako náplň prakticky celý té hry, ale je tady je to psychologický drama a to vykoupení Tomase potom finální, že jo. Sejměte ho! Lezou po schodech nahoru! Sejměte, jinak jsem mrtvej! Rád, tak. Dej si! Molotov, strejde! Máte! Ještě musíš vyřídit mě, hajzle! Jo, já bych moc rád, kámo. Au. Kde seš? Tady dole. Ty vole, mě došly náboje. Samueli. Tady máš sice. Sakra, to je krve. Sice máš tady Tomigana, ale já si Tomigana tentokrát nevezmu. Nepouštěj je blíž. Já jsem nikoho nepouštěl blíž. Pomoz mi, Tome, jsem na tom fakt vidě. To přežiješ. Kriste, pane, to je bolest. Simulante, Ježíši, to přežiješ. A kde je ten zatracený nákladák? Sakra, máme tu fízly. Tak teď možná už ten Tomigan vezmu. Drž je tam! Ještě chvíli! Jsem tu přímo na ráně! Mě ten chlap nechá! Wow, já tady jako docela je teďka kropím, ale nemám životy. Co tady, Tome? Kriste! Ono sejmu! Já bych je nerad pustil blíž, kámo, ale... Tyhle, už jdou. Jsou tady! No a to je přesně to, co říkám. Já bych je nerad pustil blíž. Ale já nemám životy.
Takže místo toho, aby umřel sám, tak umřu já. A já myslím, že to je zase fér. Já vím, že teďka není moc, teďka toho moc nemluvím, ale snažím se jako přežít a zachránit sama, i když je to bad ode mě. Díky bohu, že jste mě našli. Dobrý. Naběhaj další. Skončuj to, já fakt umelu z posledního. Jde rovnou po mně. Ha, špatný. Extra špatný, ty vole, mě se nedaří. Mně se nedaří. Ne, já jsem dostal tebe, kámo. Fajn. Pěkně, ještě jeden. Vím, že tam je. Vidím tě na minimapě. Oh, shit. Jsem na tom fakt bídě. Nebudu kontrolovat sama. První. Kriste, pane, to je bolest. První si tady vezmu s dovolením lékárničku. Děch v kuji. No, služební revolver. Možná lepší ta. Jo, to je lepší. Popam, nemáte tady někdo sapík? Tommy Gunna nemáte? Ne? Nikdo? Já vím, že tady někdo měl Tommy Gunna. Tady. Tak já si vezmu náboje u sama, no. Vy neděláte drahoty, nedáte mi ani mýho Tommy Gunna. Oh. Ježíši Kriste! A kde je ten zatracený nákladák? Mně se neptej, Samueli. Sakra, máme tu fízly. Já jsem dost špatný řidič, ale furt jsem lepší řidič než Pauli. Tak. Ti přilezou tady? Fajn. Ne, nemůžu si vzít ještě molotova? Sejmuli našeho kluka! Hlavně, že nám nesejmuli holku, tyjo. Aby bylo hodně špatný. A, hotovo! Pane bože, Tony a Donnie taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. To je dobře. Dojdu pro něj. Ty zatím hlídej. A to, že je na tom úplně stejně, je dobře, protože jako by na tom měl být zákonitě hůř, že jo? Tak pojď, kámo. Pojedeme domů. Potřebuju doktora, Pauli. Nekecej, Same. Hlavně mi tu nebreč. Ne, on tu bude nakupovat. On je šopaholik prostě. Založí si YouTube kanál Šopaholik sám. Už to vidím. Bude to dobrý. Jasně. Pauli. Máme společnost. Tak jo, naskoč! Jsem s tebou, Samy. Někde tam vzadu bude Thompson a nějaká munice. Až budou za náma, Tome, pošli je do prdele. Hodně je nenech předjet. Já tady mám poslat jako do svý nebo do tý tvý, Pauli. Vyber si. Monstrum vzadu je obrovský! Kde sakra vzali takové? Jo! První je dole! Začí sejmout řidiče, mám takový dojem. Ano, řidiče, sejměte ho! Tak do nich! Je po něm! Jen tak dál, Tome!
Ty vole, co ty tam vidíš? Ty nic nevidíš, nemáš vidět, Samé. Jo, je v hajzlu. Přesně to jsem chtěl, yes. Dobře, dobře na něj najeli. Good, good, zatím překvapivě dobrý. To musím moc říče. Pauli, jde po nás ten obrněnec! Tak jdej z podlahy pryč a jdej na pedál. Sesásli jsme je! Věcí z látky káry. Jo, klidně běž do hajzlu. Kriste pane, kde se tu pořád berou? Jsou jak ryby, no, prostě berou, berou. Tak co, lišmejdi? Trochu tě schladím. Myslíte, že už jsme v cajku? Já je radši trochu rozehřeju. Ze strany se blíží další průser! A do hajzlu! Jsou moc blízko, to ne! Už nejsou, ještě ty další. Za chvilku už taky nebudou. Jako naučil jsem se docela mířit. S tom miganem. Tu si středit toho řidiče hlavně. Dobrou šmejde! Pěkně. Pěkně já. Pěkně, Pavlí, pěkně všichni, pěkně padáme. Do hajzlu, Samé. Dobrý? Je to blbý, Tome. Tady! Máme z Káry sračku! Ještě, že ne, naopak. Naopak by to bylo rozhodně horší. Musíme jet, Pauli! Jo, já je tady sice jako ustřílim, ale musíme jet, přesně tak. Oči na stopkách, lidi. Jdou další. Zakára nás! Pauli, musíme! Pěkný! Here we go! Tak umím řídit tohle. No, jasně. Prej taky umím řídit. A obrněnec. Až přestanou střílet, sestřelím. Jo, až přestanou střílet, tak nám přestane fungovat nákladák. Good job. No tak. Ono to jde. Jen to trvá. A upřímně, kdyby něco takového bylo v původní výletu do přírody. Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Uf, povedlo se! Znič pancíř na předním skle, Tome! Mám nápad! Pokusím se, ale... Nevím, kolik toho vydrží. OK, vydrží. Haha, přední sklo! Jsem tě dostal! Vedle? Odpal ho, Tome! Přední sklo! Střílej na přední sklo! Yes! Musíme jezet čas. O můj bože, yes! Jo, zvládli jsme to! Tak jsme tady, Tome! Vytáhni sama ven, já jdu vzbudit doktora! Samé. Samé! Zvládli jsme to. Už jsme u doktora.
Tak to už máš u mě po třetí. Pauli, co tu děláte takhle noc? Jo, dobrý večer. Mrzí mě, že vás budím, ale měli jsme malou nehodu. Máme tu zraněnýho. Tak ho vemte dovnitř. Dobře, díky. Tak fajn, já zůstanu se samým. Odvez ten nákladňák a pak to zavu. Počkám. Tome, teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome, budu v pohodě. Jo. Řekl a nebyl v pohodě. Tak fajn. Tome, dneska jsi byl dobrý. To je něco, co ti řekne ženská po společným večeru, ale ne parťák, po provedený akci. Teď si vemte, že prostě za váma přijde váš parťák po tom, co spolu něco uděláte, něco dobrýho, něco prostě úžasného. A prostě dneska jsi byl dobrý. To je tak debilní. Jako chápu, je to univerzální hláška, ale stejně. Tak. Jedeme za Sarou, jojo. Sara. Moje milá Sara. A potom se musím podívat, na který kláves je omezovač. Protože, hej, to se mi ještě bude hodit. Tak, teďka opouštíme Hoboken. Nebo jak se to jmenuje, Holberton, nebo jak nějak. Stejně to bude vždycky Hoboken. Holbrook, aha. Hoboken, no jasně. Jak se to jmenovalo tady? Už si nepamatuju. Všechny ty názvy už si pamatovat nemůžu. Já už, moje paměť už není co bývala. Ne, vážně, moje paměť už fakt není co bývala. Já mám poslední dobou dost solidní problémy s pamětí. Ale jako na učení to zatím stačilo, jako většinou mám Bčka, což je, jsou možná nejlepší známky, co jsem za poslední dobou měl, ale hej, to není podstatný. Podstatný je, že si jdeme užít zajímavý večer se Sarou, protože už je ten zajímavý večer se Sarou jsme měli a skončili jsme opilí? A obětí? A to je všechno? No, asi jo. To si ještě pamatuju, tak blbou paměť ještě teda fakt nemám. No, super je mimochodem, nevím, jestli jsem to říkal kdykoliv během té série, asi spíš ne. Že tady to vysílání reaguje i na věci, které se dějí ve světě, nebo v Americe, nebo tak. Reaguje to tady na finanční krizi, reaguje to tady na vyhlášení války. A dokonce se tam mluví i o podrobení Československa, samozřejmě nejenom podrobení drobkama na mapě, ale podrobení jako celkově, že jak Třetí říše zabrala Sudety a vytvořil se protektorát a tak dále, no. To všechno tady je a já musím říct, že to je skvělý a je super, že na tom vůbec pracovali Češi, byť to samozřejmě dělal Hangár, ale na to, co jsme viděli v Mafii trojce, tak definitivka je oproti definitivka jedničky je oproti Mafii trojce o dost lepší. Možná to je tím, že prostě měli jasně daný zadání, kterýho se museli držet, je něco sem tam upravit. To je možná právě ono, možná to Hangár potřebuje. Protože jako Mafia trojka, co si budem, není to ono. Neříkám, že to je 100% špatná hra. Kdyby neexistovala Mafia 1, Mafia 2, tak bych řekl, že to je tak 7-8 z 10. Ale prostě tím, že existuje Mafie 1, Mafie 2, tak je to tak 5. Nebo aspoň bylo naposledy. Ještě od toho, co se z toho taky udělala definitivka, tak jsem to nehrál.
A uvidíme, asi to budu hrát a asi to budu i natáčet možná. Ještě bych měl dotočit DLCčka pro dvojku, ale první dojedem tady tohle. Tak pojďme za Sárou. Škoda, že tady nemá podobnou bytnou, jak měl Joe. Jdeš pozdě, večeře je studená. Práce. Jestli to nevěděla, tak už to ví. Vezmi si mě. No je žádost o ruku. Ale tohle to musím taky někdy aplikovat. Prostě přijít za holkou a říct, vezmi si mě. Jenom tak, ani bez pokleku, bez prstinku, bez ničeho, prostě jenom málem umřít, ona si toho všimne a prostě za ní zajít a vezmi si mě. A to udělám. Jako potěšilo mě, že Sáru potěšilo, že Tommy není ten, z koho ta krev srčela, ale hej, no. Každopádně, dámy a pánové, toto by stačilo, ten díl bez tak bude mít 40 minut, možná i víc, protože tam ještě to intermezzo. Mimochodem, taková zajímavost, to intermezzo jsem nahrával ještě 14. září. A teď se až objevilo ve videu o říjen, listopad, prosinec, leden. 5 měsíců později? To je hodně, hodně dlouhá doba. Každopádně doufám, že jste si 6. pokračování Mafia Definitive Edition užili a budu se na vás těšit zase příště u dalšího pokračování. Mezitím se možná objeví ještě nějaké video. To se uvidí. Každopádně já teďka se snažím toho rozjet co nejvíc, co nejlíp, abych stíhal a aby to bylo aspoň trochu zajímavý a možná trochu zábavný. A no, abych hlavně hodně umíral, protože to je ten content, na který se chodíte koukat. A třeba se i na těch 1000 odběratelů dostaneme. Takže vás poprosím, dolů lajky, odběry, sdílení, všechno. Zatím se mějte a zase příště. Ahoj.